Jdeme do další utkání. Marek Pilař, přezdívaný Tarantule, nebo Tarantulič. Borec, který dokáže předvést velmi nesmlouvavé zápasy, ale občas taky možná trošičku zbytečně prohrát. Nicméně to všechno k MMA samozřejmě patří. A proti němu David Marcina. Muž, kterého pamatují opravdu už veteráni mezi vámi. Borec, který skutečně zápasil ještě na turnaji Hellcage v té slavné pyramidě s André Reindersem, Patrikem Kinclem a také Tomášem Kuželou. David Marcina ve svých 38 letech patří k těm zasloužilým, ale stále aktivním a stále hodně nebezpečným českým veteránům oktagonu. 11 vítězství, 14 porážek na straně Marciny a poměrně malá postava na váhu do 93 kg. Na druhé straně Pilař, 6 vítězství, 5 porážek, ale 13 cm v jeho prospěch a také 11 let rozdílu. Stejně tak ve prospěch Pilaře, který začíná tvrdý roundkickem, a Marcina, tak jak jej známe, věří svým rukám. A od začátku se jde do plných. Marcina ukázal po tomhle kopu srazit Pilaře na zem. A dostat se Pilařovi okamžitě dozad také. Tak. A samozřejmě nechá Marcinu jen tak na sebe rajdovat a otáčí tu situaci, nebo ne? Ne, ještě ne. Ale zatím to zvládá poměrně slušně, postavil se a nicméně to bylo pro ně hodně těžké a tak má Marcinu opět v zádech. Podívejte, jak Marcina, skvěle se dostal Pilařovi na krk a tohle vypadá na stejnou techniku jako před malou chvílí. A pozor, teď si Marcina přechytil na obě ruce. Pilař tam udělal chybu a uslyšíme, jak Pilař plácá tohleto utkání. Tak, jak jsem říkal, Marek Tarantule, Pilař občas možná udělá trošku zbytečnou chybu. A nechci říct, že byla zbytečná, ale zkrátka chybu udělal, bohužel pro něj. A David Marcina předvádí ve svých 38 letech, že jakkoliv žije v Německu, tak v českých vodách dokáže pořád míchat kartama a poráží Pilaře, připisuje si tak 12. vítězství. Velmi rychlý zápas, bohužel pro Marka Pilaře, odchovance SK Pretorian Pardubice. A vítězí David Marcina. Takže David Marcina a jeho vítězství, uvidíme, koho potká dál v této váze.